Krása, půvab, elegance, bohatý program, hudba klasik Blansko a skvělá zábava. To vše jsou přívlastky 8. plesu města Adamova, který se 16. března uskutečnil v prostorách Městského kulturního střediska v Adamově. Město Adamov připravuje ve spolupráci s Městským kulturním střediskem ples vždy cirka 2 měsíce. Podílí se na něm já, Miloš Volavý, Pavel Sinek, Kamil Vašíček, Jitka Králičková a mnoho dalších lidí, kteří dneska tu organizaci pro lidi připravili. Krátce po 20. hodině zahájil ples starosta města Roman Pilát a slova se ujala moderátorka večera Petra Eliášová, která přípravu rozhodně nepodcenila. Počila jsem si šaty, musela jsem jít ke kadeřníkovi, namalovat si, nachystat, a co se týče přípravy na ples, tak jsem měla podklady, ty jsem samozřejmě si nachystala, prostudovala a vzhledem k tomu, že Adamov dobře znám, tak ono se to tak nějak povídá samo a víceméně je to paráda. Vždycky to beru tak, že jedu jako kdyby na nějaký koníček nebo prostě na něco, co dělám moc ráda a víceméně neberu to jako práci, takže užívám si to od začátku do konce. I s tím, že tady spoustu lidí neznám, potkám tady účinkující, které jsem nikdy neviděla, je to příjemné. Dneska máme v Adamově druhý ples v tomto roce. První pořádala základní škola před měsícem a my dneska pravidelně tak, jak děláme v březnu, vlastně máme druhý letošní ples. Bohužel letos nevyšel maškarní ples, takže je to vlastně jediný ples, který pořádáme jako město, městské kulturní středisko. My jsme si mohli vlastně takhle poprvé vyzkoušet nové prostory. Já si myslím, že vyhovují, že nebyl žádný problém, že se lidem prostory líbí, že se jim opravdu ten interiér zrekonstruovaný líbí hodně. Chodí, chválí, takže to si myslím, že je naprosto v pořádku. Na přítomné čekal nabitý program. Nechybělo vystoupení mažoretek, které ve své kategorii sklízí cenné úspěchy. Sál roztančila Jiřinková polka a nechybělo ani moderní pojetí tance ve stylu street dance. Bylo se stále na co dívat. Irský step si vysloužil zasloužený potlesk a zcela jiný zážitek vnesl do sálu slovenský lidový tanec. Obdiv si také získal Honza Zmeškal se svou barmanskou show. Dneska jsem převedl jakoby barmanskou show, jak exhibiční, tak jakoby fire, té ukázky jakoby s tím ohněm, co se dá dělat i v tom barmanství. Pro mě to je, dá se říct, jakoby každodenní práce, já se tím živím už několik let. A beru to spíš jakoby zábavu jako koníček, že to nemám čistě jenom jakoby prostě jedu tam, tak toho dělám, ale je to spíš o těch lidech, o tom prostředí. Co se týče prostředí, tady v Adamově byla úžasná atmosféra. Děkuju moc lidem, kteří mě podpořili, kteří tady byli, došli sem do Adamova. Za mě super. Na plesu se líbilo nejen účinkujícím, ale i návštěvníkům, kteří se na poslední ples této sezony připravovali a těšili. Dnešní večer přípravy probíhaly dost hekticky. Já jsem si spálila prsty o žehličku na vlasy, aby byla krásná. A ples hodnotíme úplně super. My jsme byli už i na prvním plese. Snažili jsme se chodit pravidelně každý rok, akorát když jsem byla na mateřské, tak ne. Ale vždycky ta kvalita toho plesu, jsme spokojení. No přípravy, tak žena říkala, že byla asi hodinu v koupelně. Nevím, myslím si, že ne, ale jako hodnotím dnešní ples jako velice kladně. Perfektní. Večer postupně gradoval. Hodinu před půlnocí všechny přítomné potěšila svým vystoupením Ilona Striová, která skvěle ovládá elektrické housle, a pak už se schylovalo k napětí v podobě slosování vstupenek. My máme cenu vstupenek už několik roku stejnou, máme 200 korun a myslím si, že je to cena velice příznivá, protože v ceně vstupenky je večeře. A hlavně neděláme klasickou tombolu, to znamená neprodáváme losy ve velkém množství, ale vlastně slosováváme tyto vstupenky. A když si řekneme, že tady máme dneska nějakých 180 lidí,
a měli jsme skoro 50 cen, tak je to krásné, protože vlastně skoro každý třetí člověk si odnese domů nějakou pěknou cenu. Na všechny pak čekalo půlnoční překvapení. Tím bylo vystoupení Jarka Felgase, zpěváka skupiny Argema. Tady to evidentně funguje. Jedna z mála věcí, kde opravdu jako to jede. Nádherná atmosféra, krásný lidi, krásný sál, krásná atmosféra. Tak já už tady tyhle ty věci jezdím nějaký pátek a v podstatě nikdo ode mě nemůže očekávat nějaký novinky. To znamená průřez toho těch největších hitů z kapel nebo respektive z věcí, kde jsem se účastnil jako zpívák. Něco s Argemy, něco z premiéru, něco ze solový dráhy. Ty krásné věci, já si myslím, že lidi to ocení. Když jsem tady přijížděl mýmu kamarádovi Pevovi Chlachsovi, jsem říkal, nevěřil bych, že bych kolem Brna ještě něco neznal. A na 99% mu říkám, byl jsem si jistý, že jsem tady dneska v životě ještě nebyl. A když jsem se to projel, jel jsem tady určitě vlakem, ale opravdu jsem tady v životě nebyl a je tady nádherně. Tady musí být v létě úplně nádherně, těším se v létě, že se tady objevím. Jen jsem to zkusil a jednou jsem napil a od těch dobří jsem má. Co říct nakonec? Já jsem rád, že je opět vyprodáno a pro ty lidi to děláme a dělat budeme. Tak už nyní se můžeme těšit.